Já nesnáším, když máš ruce v kapsách. Pořád máš ruce, to je v každý scéně. No, ruce v kapsách, to je normální, ne? To je jedno. Potom v tom salonku, v Baltimoreu, tak ty gesta nemůžou být takhle uvolněný. No. Mín, prostě svázaný, ve štrontu nevíš, co od ní máš čekat. No tak ale když se rozčílím. Jsem rozčílený, tak dělám velký gesta. Nehádej se, jo, prosím tě. A do toho, potom když přijdeš z vězení, tak po 18 měsících si přijdeš, jo? Vypuštěnej, zdrchanej, úplně změněnej. Ale mus, jako něco tím cítím přece, ne? Tak nemůžu být prostě vypuštěnej, jako úplně... Prostě to hraje jinak. Ale to nemá cenu. To nemá cenu, já tě prostě vyměním. Ty mě vyměníš? Ne, já tě vyměním. Další.